páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. No, doba na moc velký srandy zrovna není, to všichni víme. A všichni vyjadřujeme tu podporu Ukrajině, což jsem si všimli, Ukrajinci vítají a je to sympatický a určitě tím podpoříme. Ale je to ta fáze v covidu, tleskáme těm v první řadě. Ono to pak trošku jde dolů v čase. A tak já si myslím, že ta naše podpora Ukrajině, když to dobře dopadne, a nechci si hrát na věšce, nikdo neví, jak se to bude vyvíjet, natož já, ta teprve přijde, až přijdou různý a dále pambu ekonomický důsledky a ne jiný, že to bude trošku těžší, budeme se muset zbavit velké části svého pohodlí možná, i určitý finanční síly nebo jak si potřeb, ale myslím si, že je dobrý si říct na začátku, že to možná bude ta největší podpora, když to dokážeme bez výkřiků, vztekání a pobuřování, že už toho máme dost a dokážeme si vždycky říct, no furt je to ta lepší varianta, než válčit s Ukrajincema pospolu a mláčit se v boji na život a na smrt. Tak jenom jsem chtěl říct, aby jsme si to udrželi možná co nejdýl, musím to nařídit i sobě. První jsem se stavil u pumpy, vzal jsem si nádrž a hned jsem si říkal, musíš je podporovat. A tak to bude, ale doufejme, že to dobře dopadne. Pan Odvárka je tady v plné síle, to nás těší. Zprávy jsem řekl, že dělat nechci, protože zprávy jsou teď hnusné slovo. A člověk si je prima dávat jenom ráno a večer, raději nějaký psychologové, tak já tyhle večerní vám vyndám, abyste měli volno na ty opravdový, který, bez kterých se jaksi tak úplně existovat nedá.